Dnešní díl Flow vám přináší Unicredit Bank. Podnikejte s výhodným úrokem a účtem zdarma. Blíží se americké prezidentské volby, o příštím pánovi Bílého domu se rozhodne už 5. listopadu a výsledek ovlivní politiku a ekonomiku na celém světě. Jaké scénáře vývoje jsou ve hře a kdo má teď větší šance? Proberu s odborníkem, a expertem na Ameriku a historikem, který působí na Institutu mezinárodních studií Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy Pavlem Sobem. Dobrý den, vítejte Dobrý dobře, u nás si. ve Flow. Tak my natáčíme 23. října. Vy určitě sledujete ty předběžné průzkumy, je to velmi těsné. Kdo má teď podle vás větší šance? Kamala Harrisová nebo Donald Trump? Ukazuje se v posledních týdnech, že ten wow efekt, který vznikl v červenci díky oznámení kandidatury Kamaly Harrisové, kdy získala velkou popularitu mezi lidmi, že. Začínají lidé přemýšlet více prakticky o ekonomických otázkách, co to bude pro ně znamenat, pokud bude opravdu Kamala Harrisová prezidentkou. A začínají přemýšlet, jestli opravdu chtějí. A ti, kteří ještě nejsou rozhodnuti, tak opravdu přemýšlí i o Donaldu Trumpovi. A je vidět, že ten náskok, který na počátku své kandidatury získala a nominace demokratickou stranou jako prezidentské kandidátky, tak začíná ztrácet. Někde je to jenom o 1%, o 2%, a i tam, kde je to trochu víc, tak je to pořád v rámci jakési statistické chyby. Hmm. A platí podle vás, že tyhle ty americké volby, prezidentské jsou nejtěsnější, že je vlastně jako nejmenší vlastně rozdíl mezi oběma kandidáty v historii, jak o tom píší někteří komentátoři? Řekl bych, že mají pravdu a nemají pravdu. Mají pravdu z toho důvodu, že asi poprvé je ve hře tolik států, jako je ta Georgia, jako je Pensylvánie, Michigan, Wisconsin. Kdežto v minulosti to byl třeba jenom jeden stát, anebo dva státy. Snad nejtěsnější výsledek to byl na Floridě v roce 2000, kde ten rozdíl činil pouhých snad 538 hlasů. Hmm. O volbách amerického prezidenta obvykle rozhodnou takzvané swing states, vy jste to teď vlastně naznačil. Tak které jsou ty nejklíčovější tentokrát? Jsou to ty, které jste jmenoval a proč? Z jakého důvodu? Je to tak, zde se nachází početné obyvatelstvo různých sociálních kategorií i nějakého rasového backgroundu, to znamená, že máme afroamerické obyvatelstvo, latinos, ale máme spoustu lidí, kteří jsou ze střední třídy, ale také lidé, kteří jsou, co bychom my nazvali třeba tou dělnickou třídou, blue collar pracovníci, takže opravdu celé spektrum, které může zaujmout jak Donalda Trumpa, tak Kamilu Hrysovou a samozřejmě jejich ekonomické programy, ale i sociální otázky, kterým se věnují. Často se právě mluví o těch ekonomických problémech těchto obyvatel, ale velkou roli hraje právě otázka ženských reproduktivních práv, které tady můžou rozhodnout. K tomu se ještě dostaneme, co jsou ty hlavní témata. A taky se o těchto volbách mluví jako o volbách, které mohou rozhodnout ženy a vlastně ženská práva, mimo jiné. Ale pojďme ještě k další věci. Oživí tyhle volby pojem takzvaného Rust Belt, tedy rezavý pás vlastně států, kde hraje velkou roli dnes už upadající těžký průmysl. A co vlastně obyvatelům těchto států slibuje Donald Trump, který tady zvítězil? Můžeme se vrátit do roku 2016, kde slíbil občanům Ohio, Pensylvánie, západní Virginie, že jim vrátí práci, že obnoví těžbu uhlí, že obnoví výrobu ocely, ale tohle jsou otázky, které nemůže rozhodnout Bílý dům. Může nějakým způsobem podpořit ten průmysl různými balíky finančními, může působit na mezinárodní obchod s těmito komoditami v rámci celní politiky, ale přímo Mimo, že by vrátil práci těmto dělníkům, tak to nemůže. Ono se to ukázalo i v roce 2020, kdy se někteří z nich od něj odvrátili a volili Joea Bidena. Často jsou to ale dělníci, kteří jsou. Takový ti uh, typičtí bílí američané, kteří radši budou volit, i když je to demokrat, uh, muže, starého bílého muže, nežli, um, um, nežli ženskou kandidátku, která hmm. má dokonce i nějaký jiný background, uh, že má uh, rodiče z Jamajky nebo z Indie, a to je pro ně problém. Takže oni jsou konzervativní a to jim také nahrává, no vlastně to vlastně taky nahrává Donaldovi Trumpovi, bytím tím slibuje něco, co prostě nemůže splnit, jak jsme si teď řekli a co ani předtím teda nesplnil. Je to tak. A přestože to není velký počet voličů, ale tady se bavíme, jak jste říkala na začátku, o velmi těsném výsledku voleb. Může se jednat o tisícovku hlasů, které rozhodnou, jakým směrem se celý stát posune, jestli demokratickým nebo republikánským. Takže i tohle nakonec může hrát roli. No a co obecně si vlastně Trumpovi stoupenci slibují od jeho dalšího mandátu? Co jim slibuje a co od něj očekávají? Obecnie mają woli uh, Donalda Trumpa. Uh, paměť poměrně krátkou, respektive si s ní vybírají to, na co si pamatují nejraději. A to, že mají pocit, že si jim ekonomicky dařilo lépe, že si za své platy koupili více potravin, že byly nižší náklady na bydlení, nižší ceny energií, ale přitom se poměrně dozmílí, protože když se podíváme na nějaká srovnání, co se týče cen potravin, co se týče třeba i cen energií, tak v současnosti si američtí spotřebitelé libují v tom, jak nízké jsou ceny benzínu. Hmm, to je zajímavý rozpor, že vlastně ekonomika americká funguje poměrně dobře, ale lidé to nepocitují. Že se to nepodařilo vlastně asi současné garnituře správně zkomunikovat tady to? Pořád přetrvává ten narativ, že máme vysokou inflaci ve Spojených státech amerických, ačkoliv to vůbec není pravda. Momentálně se nachází na nejnižších číslech za posledních několik let. Když jsme u té ekonomiky, co všechno by mohl výsledek voleb ovlivnit z ekonomického hlediska? My jsme ekonomické médium, takže nás to samozřejmě zajímá tohle téma. Tak pojďme okomentovat poslední analýzu společnosti Cirrus, kterou vypracoval ekonom Vít Hradil a taky portfolio manažer společnosti Tomáš Pfeiffer. Tak podle téhle analýzy by Trumpovo vítězství mohlo znamenat Výrazné zpřísnění obchodní politiky USA, o tom se mluví, jeho zvolení by tak mohlo vést k zavedení cel na evropské zboží, no a to by mohlo snížit evropské HDP až o desetiny procent. Jak moc bychom to pocítili my v Česku a souhlasíte tady s tímhle výstatkem té analýzy, že by to mělo zásadní dopady na ekonomiku v Evropě? Podíváme-li se na historický vývoj ve 20. století, kdy například ve 20. letech nejenom Spojené státy americké, ale i evropské státy měly velice restriktivní celní politiku, tak omezili ten zájemný mezinárodní obchod, což samozřejmě snížilo možnosti získání nějakého zboží u nás ze Spojených států a naopak, ale také omezilo možnosti vzájemných splácení dluhů například, což v konečném důsledku po roce 2020 Vedlo k velice hluboké hospodářské krizi. A jakékoliv omezování mezinárodního obchodu může vést k ke zhoršení ekonomické efektivity a hospodářského růstu nejenom v Evropské unii, ale právě i ve Spojených státech. Neboť tady je velká naděje v to, že pokud omezí dovoz Amerika různého spotřebního zboží, ale třeba i ocely, kterou jsme zmiňovali na začátku, takže to podpoří výrobu doma. Na druhé straně ale prodraží ty konečné výrobky pro spotřebitele samotné, takže pro ně ten ekonomický výhled až tak růžový nebude. No a dojde k tomu, co vlastně Donald Trump říká, čím jako v úzovkách, nechci říct vyhrožuje, ale co vlastně uvádí, že by se mohlo stát, protože on často ty své sliby prostě nedržel. Tak bude je držet tentokrát a nebo jsou jeho vyjádření často dramatičtější než jeho činy? Já myslím, že B je správně, že je často až příliš dramatický a má rád ovace, má rád reakce svého publika, takže rád řekne to, co vyvolá tu největší reakci mezi lidma a médií také, když se o něm mluví i ve špatném světle, hlavně když se mluví, to je jeho cílem. Tedy předpokládám, že pokud se Donald Trump opět stane prezidentem, tak jednak nepovede se mu splnit všechny ty jeho sliby už jenom kvůli tomu, že v kongresu nebudou pouze republiky. A nebo jemu věrní republikáni. To je jedna věc. Druhá věc je, jestli to vůbec bude chtít splnit. Bude mít vlastně své druhé uh, období, uh, nebude mít uh, problém s nějakým zúčtováním, protože tak nebo tak bude mít jenom čtyři roky, takže už dále jeho politická kariéra pokračovat nebude. A v tomto smyslu si vlastně bude moci dělat téměř, co chce. No a kdyby teda Donald Trump vyhrál tyhle prezidentské volby, pořád se bavíme hypoteticky, uh, tak nemůže to být naopak horší, protože on taky mimo jiné řekl: I was too nice v médiích. Že může být vlastně hůř? Může být líp, může být hůř. A myslím si, že jak v amerických médiích, tak i zde u nás se často probírá otázka toho vůbec akceptování výhry demokratické kandidátky. Pokud vyhraje třeba jenom o 2 a nebo 3 nebo o několik tisíc hlasů v jednom státě, jestli to vůbec Donald Trump bude respektovat. Už v těch posledních volbách, první volební noc, když to nebylo úplně jasné, tak se prohlásil za vítěze a dlouho to vlastně nechtěl akceptovat. I dnes mluví o tom, že byly ty volby sfalšovány, takže už ten první krok, ještě se ani nestane prezidentem a už bude spochybňovat, co se v těch volbách dělo, tak to z nejistý společnost a může také vyvolat na další dva, tři měsíce velkou politickou nestabilitu. A kdyby teda volby vyhrála demokratická kandidátka Kamala Harrisová, tak opět ocituju tady analýzu Cyrusu. Její vítězství by přineslo příznivější podmínky pro české exportéry a stabilnější ekonomické prostředí v Evropě. No ale souhlasíte s tím, i když je Harrisová často označována za člověka, který nerozumí ekonomice a tohle jí vlastně vytýkají i političtí komentátoři v Americe? Domnívám se, že pro Českou republiku jako pro exportní zemi to bude velice pozitivní signál, protože růst zahraničního obchodu ze spojenými státy a růst jejich spotřebitelské poptávky bude pro nás zajímavý. Na druhé straně je otázkou, jakým směrem se bude ubírat i zahraniční politika, protože vy jste jmenovala skutečnost, že mnozí odborníci považují za ekonomicky slabou, někdy je ale považována také slabá v zahraniční politice. Hmm, a tak Donald Trump a zahraniční politika, to je taky jedno velké téma. A to je takový vlastně balíček, který s váma ještě proberu. Pojďme se ještě chvilku držet u té ekonomiky a přejdeme teďka k energetice. Uh, protože energetická politika je vlastně dalším důležitým aspektem. Uh, co by mohlo způsobit v globálním měřítku Trumpovo vítězství a jeho podpora fosilních paliv? V tom střednědobém hledisku by to znamenalo nesforně zlevnění těchto, těchto komodit. Bude nadále působit na zvyšování, frakování například, co se týče ropy, zemního plynu. A to nejen v těch tradičních oblastech, ale dokonce v chráněných oblastech Aljašky. Už nyní je Amerika opět soběstačná ve výrobě nebo těžbě fosilních paliv a ta těžba bude pokračovat. Pokračovala by i pokud by se Kamala Hrysová stala prezidentkou, nebo by už se nechala slyšet, že otázka frakování v Pensylvánii například je pro ní velice důležitou ne. a že se nebude snažit o její zrušení v rámci nějakých environmentalistických snah. Takže i demokraté budou v rámci možností nadále pokračovat v tom využívání fosilních paliv. A je také otázkou, jakým způsobem spolupráce s některými hospodářskými moguly, jako je Elon Musk, zapůsobí na elektromobilitu, protože ta je vlastně v ostrém protikladu s využíváním fosilních paliv. Hmm. Byla by obecně Harrisová politika přesto podle vás zelenější, protože ona hodně podporuje udržitelné energie, nebo hodně se to sklonuje v souvislosti s ní, na rozdíl od Donalda Trumpa? Domnívám se, že administrativa Kamily Harisové bude poměrně pragmatická, protože se bude chtít zalíbit i republikánským zákonodárcům kongresu, již možná bude většina po senátu. Takže nebude muset být jednoznačně tak. Zelená, jak by si kamala Harisová představovala. Ale já, já si naopak myslím, že tohle je síla v té Harisově kampani, že dokáže možná nakonec oslovit jak ty lidi, kteří jsou uh, velice na level, velice progresivní, environmentální, tak i ty spíše konzervativnější hmm. voliče. Spekuluje se také o možných Trumpových vývozních clech na skapalněný zemní plyn. A to by vlastně zvýšilo energie v Evropě. Myslíte si, že k tomuhle kroku dojde, že to udělá, pokud se stane prezidentem? Domnívám se, že dojde k velice intenzivním snahám ze strany Evropské unie o nějakou domluvu se Spojenými státy a že v rámci snah o zlepšení nebo udržování korektních vztahů nakonec tím zvýšeným clům nedojde. Proč se podle vás republikáni tak proměnili? Protože ještě za Regana chtěli především free trade. Teď se vlastně trochu vrací k takovému izolacionismu 19. století. Čím to je? Uh, nebudou to republikáni samotní. Bude to. Uh... To okolí Donalda Trumpa, jeho maga movement a jeho působení na republikánskou stranu, že si vlastně hodně personifikoval. Ona se velmi měnila od 80. let, kdy vedl Ronald Reagan, pak v 90. letech Newt Gingrich a nyní vidíme, že je úplně jinou republikánskou stranou, že to není republikánská strana toho Ronalda Reagana a ani George W. Bushe. Vidíme, že od republikánů odchází tradiční, politici, jako je Mitt Romney, anebo Liz Cheney, která konec konců podpořila kandidaturu Kamaly Harrisové. Takže republikáni se velice změnili a máte pravdu, že o těch podporovatelů volného obchodu se najednou stávají obrovskými protekcionisty. Jimi ale už jednou byli. Opět se vracím k těm 20. letům 20. století v období prezidentství prezidenta Kůliče anebo Hůvra. Hmm. Pojďme teď teda přejít od ekonomiky k těm tématům spojeným s ženskými právy, konkrétně právo na potrat. Může tohle být něco, co ty volby ve výsledku rozhodne? To, aby měly ženy v Americe právo na potrat? Je zajímavé, že tohle spojuje ženy, které jsou nejenom tradičními demokratky, ale jsou to také republikánky, které nyní zvažují, co je pro ně důležité, jakým způsobem se tomu postavit, jestli je pro ně důležitá ta ekonomická otázka, u které si myslí, že Donald Trump a republikáni vedou, anebo jestli možnost rozhodnout si o vlastním tělu. Je zajímavé také to, že Donald Trump si toho uvědomuje. Že si uvědomuje to, že proběhlo několik referent. A od Kansasu po Ohio vidíme, že se lidé vyslouvali za zmírnění těch momentálních, velice přísných podmínek. A to si teď vyloží ta republikánská strana, takže musí přijít s nějakým pragmatickým řešením. Ale jak udělat z otázky potratu pragmatické řešení? Dlouho s tím vlastně šli na trh jako s otázkou morální. Otázka evil versus good. Dobré versus špatné. Kdo je, kdo je pro life, kdo je pro choice, jste jedno anebo druhé. Tady není kompromisní možnost, není to tak jako se zdravotním pojištěním, kdy můžete jít třeba na půlce si vstříc tomu návrhu. Takže tady opravdu budou bojovat o každý hlas republikáni a demokraté mají lehčí pozici. Hmm. Protože oni v 70. a 80. letech třeba byli opatrnější a říkali, že přece jenom musíme dbát na to, aby potraty byly zejména o tom, že budou legální, že budou správně provozovány, že neohrozí zdraví té matky ale nemluvili přímo o tom přirozeném a fundamentálním ženském právu. To si osvojili až v posledních letech. A Kamala Hrysová se toho opravdu chopila, zejména po tom federálním rozsudku. A to je velice zpěto s Donaldem Trumpem, který jmenoval tři konzervativní soudce nejvyššího soudu. A tady si myslím, že má jednoznačně navrh ta kampaň Kamaly Hrysové. No a vy si myslíte, že Donald Trump teda ještě zmírní svou retoriku v téhle oblasti? On už tak udělal. Minulý týden na Fox News dokonce prohlásil, že se mu zdají některé státní zákony příliš tvrdé a že se na to podívá, až bude v Bílém domě a že si bude snažit zmírnit. Což je ale v protikladu s tím, jak oslovoval to rozhodnutí Nejvyššího soudu, protože tvrdil, že nyní je to právo o určování podmínek, jak a jestli vůbec má docházet k interrupcím na státech. Hmm. Tam je uh, už dlouhodobá otázka toho, co mají státy na starosti, jaká práva mají a co rozhoduje, o čem rozhoduje federální vláda, takže to vnímá jako vítězství. A teď to bere zpátky. Jo? Tu zpátečku, že ne, takhle to není, opravdu je to příliš přísné a já se budu snažit o to, aby se to zmírnilo, pokud se na o zdravotní problémy, ženy, uh, ohrožení života, pokud byla znásilněna. Tady už Donald Trump říká, že by mluvil o výjimkách, kde by to mělo být povoleno i ve státě které jsou jinak velmi přísné. Takže Donald Trump vlastně zcela populisticky teda sleduje nějaké veřejné mínění a výsledky nějakých průzkumů a podle toho uspůsobuje tu to svou rétoriku? Jednoznačně. Poprvé si toho všiml v Michiganu před dvěma lety, kdy proběhly guvernérské volby společně s referendem o možnosti zmírnění těch přísných pravidel a výraznou většinou zde znovu zvítězila, znovu obhájila svou pozici guvernérky Gretchen Wittmerová, což byl takový lakmusový papírek toho, jak to vnímají lidé, občané, ženy ve státech, které by mohly volit jak republikánsky, tak demokraticky. Pojďme k dalšímu tématu, jakou roli hrají afroameričtí voliči v těchto volbách a může je to víc zlákat podpoře Harrisové k demokratům? Afroamerickí voliči byli dlouhodobě baštou demokratické strany. Málo kdy volilo demokratického kandidáta méně než 90 afroamerických voličů. To se začalo mírně měnit už v minulých volbách, kdy pořád ještě valná většina volila Joea Bidena, ale přece jenom už to nebyla tak přesvědčivá masa lidí, na kterou se může. Demokratická strana vždy spolehnout. Nyní je to pořád většina. Je to snad naposledy, jsem četl, přes 60 afromedických voličů, kteří chtějí volit Kamalu Harrisovou. Ale tady opět musíme vnímat tu otázku genderovou. Jak budou volit muži, jak budou volit ženy? Že i afroameričtí muži slyší na otázku migrace, na otázku pracovních podmínek, zvyšování minimální mzdy, toho, jaká bude inflace. A ani ti afroameričtí muži si pořád ještě nedokáží představit, že rozstříštíme to sklo na střeše, které vlastně přetrvává už přes 250 let v Americe. Má být na prezidentkou, dokáže si to představit? Hmm. takže v tomhle jsou obecně asi američané obecně napříč spektrem konzervativní. Dokonce i některé ženy voličky nejsou přesvědčeny o tom, že by žena měla být prezidentkou. Tyto představy, řekněme, tradiční Ameriky pořád ještě v některých, v něk u některých američanů přetrvávají a tohle může být problém pro Kamaly Harrisové. Na druhé straně budeme mít mezi těmi afroameričany ženy a ty ženské voličky nebudou slyšet tak na ty ekonomické otázky, jako právě otázku interrupcí. Aby se taky zmínil další důležité téma těchto amerických prezidentských voleb, to je migrace, migrační politika americká, velký problém domácí. A pak jsme tady mluvili o ekonomice. Pojďme se dostat ještě k dalšímu tématu a takovým oslým můstkem se dostaneme k té zahraniční politice. Protože jedním z dalších témat, které můžou ovlivnit, minimálně ovlivnit výsledek voleb, je válka mezi Izraelem a Hamásem. A taky určitá vlastně voličská základna amerických Arabů, kteří taky půjdou k volbám. Tak jak tohle může ovlivnit výsledky voleb? Podle vás, jakou roli to bude hrát? Průzkumy ukazují, že velká část muslimských voličů, kteří dali svůj hlas Joey Bidenovi v roce 2020, se nyní odklání od demokratické strany, což se Kamala Harrisová snaží zachránit tím, že se snaží být jakýmsi můstkem mezi Izraelem a Hamásem, Izraelem a Palestinou. Snaží se mluvit více vybalancovaně, vyrovnaně, ano, Izrael potřebuje naši podporu, ale musíme najít řešení. Musíme podpořit i palestinskou snahu o mírové řešení a o nějakou míru nezávislosti. Tedy je značně viditelné, že Kamala Hrysová mírní ten narrativ, který přetrvával u Bidenovy administrativy. Liší se tady. Hmm. Další důležitý světový konflikt, který je pro Američany vzdálený, ale taky na něj bude mít vliv výsledek amerických voleb, prezidentských voleb, a to je konflikt na Ukrajině. Co čekat, pokud vyhraje americké prezidentské volby Donald Trump, který už řekl nějaké své plány v médiích? Co by udělal? Um. Paradoxně v některých, v některých situacích může být vítězství Donalda Trumpa možná přínosem. Někteří odborníci tvrdí, že právě to, že byl Trump prezidentem v tom minulém období, tak odložilo plány prezidenta Putina na útok na Ukrajinu, že vlastně ta nejistota, co udělá Donald Trump, Teď se ukázala ta zpráva, že Donald Trump telefonoval Putinovi, že pokud tedy ten útok učiní, takže zmáčkne knoflík Trump a jeho kupoli v Kremlu zmizí. Ale myslím si, že se jedná opět o chvástání, nicméně pravdou, že Trump je neřízenou střelou. Tak on taky řekl v médiích, že by se s ním domluvil. Na ukončení toho konfliktu. Během 24 hodin, což je úplně patetické, to jednoduše není možné fyzicky ani v mezinárodních stazích. Nicméně je fakt, že má, můžeme říct, že Putin má z Trumpa určitý respekt, protože to není klasický politik. Neví, co má od něj čekat. Takže z toho důvodu bude opatrnější, pokud se Trump stane prezidentem v lednu příštího roku. Takže si myslíte, že by to vlastně spíše nahrálo Ukrajině, kdyby se stal prezidentem Donald Trump, protože Vladimír Putin bude ve velké nejistotě? Kdybyste se zeptali Ukrajinců samotných, tak oni to Trumpa nevidí tak negativně. Oni si dokonce vzpomínají na tu Trumpovu administrativu. Byla to právě ona v roce 2019, která schválila dodávku prvních významných protitankových střel, které Ukrajině pomohly v prvních týdnech války proti Rusku. A ten narrativ, že Trump by nemusel být tak špatný pro Ukrajinu, je mezi nimi docela silný. No, a co by to znamenalo, kdyby vyhrála volby Kamala Hrysová? Vy jste zmínil to, že není taky velmi silná v té zahraniční politice. Tak co by to znamenalo konkrétně pro tenhle konflikt na Ukrajině, který je nám Čechům tady velmi blízký? Domnívám se, že pro uh, ruské představitele uh, by to uh, bylo pokračování. Uh, již současně existující zahraniční politiky Joea Bidena a Antony Blinkna v té současné administrativě, ačkoliv se Kamala Harrisová snaží ukázat jako nová kandidátka, že ona nebude pokračovat v té současné administrativě, že ona je jiná osoba, že bude novou prezidentkou, Jestli zvolí zcela nový kurz vůči Ukrajině, to není zcela jasné. Ze o tom pochybovat. Demokraté obecně historicky byli více promíroví, když to republikáni byli spíše ti, kteří tlačili na vojenské řešení. A tady je tedy otázkou, jestli dokáže něco změnit Kamala Harrisova, jestli dokáže donutit Kremo, aby šel k nějakému mírovému řešení, mírovému stolu, tady se obávám, že velké změny očekávat nemůžeme. My jsme tady teď během toho rozhovoru vyjmenovali několik zásadních témat, které pravděpodobně ovlivní výsledek amerických prezidentských voleb. Které z těch témat podle vás bude nakonec to nejzásadnější, jako podle experta, odborníka, který se tím zabývá? Jan Švejnár, ekonom, který působí právě na americké univerzitě, kolumbijské univerzitě v New Yorku, nám tady v rozhovoru říkal, že si myslí, že to budou právě ty potraty. Co si myslíte vy? Ty potraty budou tím pomyslným jazyčkem na váze, si myslím. Obecně vzato, tradičně v amerických volbách jsou to domácí otázky, zejména ekonomika, která už nyní ty americké hlasy rozdělila a zůstává otázka potratu. Tam může ještě ty poslední tisícky hlasů v těch jednotlivých státech prohodit tak, aby to nakonec rozhodlo, kam budou ti volitelé, jestli demokratům anebo republikánům. V tom jsou hlasy. Pojďme teď ještě k jednomu tématu, když zhodnotíme tu politickou kampaň. Tak s jakými pocity ji sledujete? Vlastně zastavme se třeba u toho, co teď je hodně koluje na sociálních sítích. Donald Trump šel do restaurace McDonald's smažit hranolky a říkala, že tam pracoval přesně o 15 minut déle než Kamala Harrisová, která tvrdí, že by vlastně byla první prezidentkou, která pracovala v McDonaldu a která pochází z takhle skromných poměrů a že se vypracovala vlastně takhle od nuly. Tak jak hodnotíte tady to vlastně, nechci ani říct špičkování, ale možná tady ty, tady ty jednotlivé přihrávky Trump versus Harrisova videa na sociálních sítích, jak velkou roli to hraje, jak to vlastně může ovlivnit celé ty volby, protože vlastně hodně lidí se rozhoduje takhle, že se dívá zkratkovitě na různá videa na sociální sítě. Pravděpodobně to Trump má docela asi zmáknuté. Sociální sítě jsou hlavně v těch letošních volbách extrémně důležité. Pokud si vzpomeneme na prezidentské debaty, tak u nás určitě ne, protože to bylo v hluboké noci, ale i běžní američané neměli třeba čas, byli v práci anebo upřednostnili něco jiného. Nedívali se na celé debaty a pak opravdu jenom na TikToku a dalších sociálních sítích sledovali minutové, dvouminutové pasáže toho nej, co tam zaznělo a samozřejmě ty kliky, které byly nejčastější, pak vedly k tomu, že lidé mají poměrně zkreslený názor, jak tam ti kandidáti působili. Na začátku to byl Joe Biden a pak to byl Donald Trump a Kamala Harrisová s těmi jejich nejoblíbenějšími buď to pouzami, odpověďmi a tak dál. Takže tohle je hodně důležité. Zároveň jsou ty Volby mnohem emotivnější, drsnější. Je to vysloveně kontaktní sport, jako by hráli rugby, Kdysi v 80. letech, ještě když jste se dívali na ty předvolební kampaně, na televizní debaty, tak ti kandidáti působili opravdu jako gentlemani, kteří se zájmy respektují. A i američané, kteří nevolili konkrétního kandidáta, pak často uznávali, ano, jsem republikán, ale Bill Clinton je dobrý prezident. A nebo naopak, jsem tradiční demokrat, ale Ronald Reagan nás výborně reprezentuje ve světě a je to jeden z nejlepších prezidentů, kterých jsme měli ve 20. století. A mám pocit, že tohle je velký problém v současnosti. Buď jste na jedné straně nebo na druhé. Buď jste pro Kamalu, anebo jste pro Donalda. Nic mezi tím. Hmm, a mám pocit, že Donald Trump je vlastně úplný opak toho, co jste teď popsal. To znamená, gentleman, který respektuje ostatní, on prostě nejde pro ostré výrazy daleko a vyjadřuje se tak, jak se vyjadřuje. Myslíte si, že tohle je vlastně jeho silná stránka, že tohle chtějí um, ta běžná americká populace, že to chtějí prostě lidi slyšet, že tímhle tím si je taky získává, vlastně tím, jak je uvozovkách lidový? Je to až tragické, ale v podstatě si myslím, že máte pravdu. Mnozí Američané si říkají, že s Trumpem bude zábava. Že vždy, když si zapnou v televizi nějakou ukázku z jeho rally, takže tam řekne něco peprného, něco zajímavého. Že když bude prezidentem, tak se potom bude pořád o tom bílém domě o Trumpovi mluvit, že to bude určitě zajímavé. Že Kamala Harrisová je taková tradiční demokratka. A že nic nového a zajímavého od ní asi očekávat nemůžeme, kromě toho, že to bude tedy první prezidentka v bílém domě. Nedá mi to se nezeptat na závěr. Myslíte si, že by měla Kamala Harrisová větší šance, kdyby se mohla té kampaně věnovat od začátku pořádně? To znamená, kdyby nekandidoval Joe Biden, kterému to jeho okolí a všichni vlastně vymlouvali? Je to dobrá otázka, ale podíváme-li se historicky na její kandidaturu, tak. Ona v primárkách prohrála proti Joe Bidenovi. On, on si pak zvolil jako svou viceprezident, ko, viceprezidentskou kandidátku, ale nebyla příliš oblíbená mezi těmi voliči v primárkách. Znamená to, že možná naopak pomohlo jí, že vstoupila až uprostřed toho boje do předvolební kampaně, že kdyby to bylo dřív, vystoupila by proti vlastnímu prezidentovi, tak by tím otevřela to primárkové pole a vystoupili by proti ní ostatní demokraté. Hmm. Ale když to bylo v červenci, tak by jim nechala strašně málo času, protože ona měla k dispozici Bidenův předvolební štáb, kdežto ostatní kandidáti, kteří by vstoupili do toho pole v červenci, neměli ani štáb, hmm. ani peníze a velice těžce by konkurovali. Já jsem měla na mysli spíš situace, že by Joe Biden nekandidoval po druhé, tak jak vlastně sliboval původně s svým voličům, že už kandidovat nebude a pak to přehodnotil. Máte pravdu i v tomto, v této souvislosti si myslím, že kdyby Joe Biden vlastně už během toho prvního nebo druhého roku prezidentství řekl, že je tedy opravdu jenom ten přechodný prezident, že nechává prostor další generaci, tak tam by ty primárky byly hodně otevřené, vyrovnané. Zejména kvůli tomu, že viceprezident je sice druhá nejdůležitější funkce po prezidentovi na druhé straně, ale nemá žádnou reálnou moc a ty funkce, anebo řekněme to, co jako úkolem dostala Kamala Harrisová od prezidenta Bidena, bylo nesporně málo přínosné, neukázalo se to v médiích jako něco efektivního, nebyla moc populární mezi voliči jako viceprezidentka. Takže není úplně vyloučeno, že by se nestala kandidátkou demokratické strany na prezidenta, prezidentku Spojených států. Hmm. Tak to jsme si jenom tak zaspekulovali. Pojďme úplně k poslední otázce. Je, co bude dál? Myslíte si, že pokud ty volby teda dopadnou ať tak nebo tak, že samotný ten proces střídání těch administrativ bude prostě nepříjemný a že budeme vlastně v nejistotě třeba, že nás čeká něco jako se stalo v lednu 2021, kdy ta poražená strana vlastně neuznala tu svoji porážku a že se to bude prostě protahovat celé to rozhodování. Nebo co čekat? Co čekáte vy osobně? Budeme žít v nejistotě zejména ve středu 6. listopadu, kdy spousta států nebude schopna ještě se číst, zejména hlasy, které dorazily poštou, protože bude poměrně velký objem. A tady hrozí, že Donald Trump už bude mluvit o své víře, když to v podstatě velká částí státu ještě bude nerozhodnutá. A pak samozřejmě, jestli uzná, anebo neuzná případnou prohru v těch volbách. Nicméně Amerika ve své historii dokázala, že je experiment který neustále američané zdokonalují, zlepšují a možná i tohle je výzva, které se postaví američané a američtí politici čelem, překonají ji a americká demokracie bude ještě lepší než předtím. Tak se necháme překvapit. Já vám moc děkuji za rozhovor. Já vám také děkuji. Nasledanou. Naším hostem byl Pavel Soby z Institutu mezinárodních studií z Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy. Díky moc ještě jednou. Děkuji.